Čau, co asi se k vám vydražat? Jdu šplhat na balíky. Chceš se hát. Teď to je ta těžší cesta. Nevím, jestli se tam dostanu. Úplně nejvíc. Easy. Až mám pak ještě. Když jsi si Jsem nejvíš. Jo, tak a teď jdu dolů. Tak, tady jdu se skákat. Rád bych to natáčel z mýho pohledu a nemám GoPro tady. Vlastně ho nemám vůbec. Takhle, co se nám z druhé strany. Jsem tu zpět. Já jsem dokázal přeskočit z tady toho rohu tam. No. Já zračím tu tma. Jo. Klínovat. Vidím dolů. Nevím, jestli tam. Vidíte to tam? Tam jsem byl. Tak. A teď cesta down. Sakra. Vyletěla mi z ruky. Vyletěla mi z ruky kamera. A jdu tam tou druhou cestou zase. Nová cesta. Help. Help, new cesta. Wow, wow, a. Sakra. A. Jau, sakra mi kolena. Co nejrychleji nahoru, ať to mi vyjde, můžu ukončit. Nevím, že teď skočím z toho nozem. Jo, víš to. A teď nakonec jump tam a nakonec. Takže čusák.